Já jsem Erozačka a dneska tady mám nové video. Dneska to bude, co jsem dostala k narozeninám. Takže já doufám, že se vám video bude líbit. Pokud ano, můžete zanechat like, odběr a můžeme se na to vrhnout. Ještě než začneme, tak bych vás jenom chtěla upozornit, že tato video není žádný vychloubání, jenom vám to prostě chci ukázat, takže... prosím, není to žádný vychloubání, jo? To si hlavně nemyslete, jo? Takže teď už se na to můžeme vrhnout. Jako první věcí bych začala asi tady tímhle polštářem Harry Potter. Je to strašně hezký polštář. A kdo má rád Harryho Pottera, může dát like na video. Takže je to strašně hezký polštář, vlastně. Takže je to super, že jsem ho dostala a je strašně pohodlný a jakoby je to vlastně i jakože jenom povlak. Jenom tak, abyste věděli. Takže jdeme asi se vrhnout na další. Jako další věc jsou tady ty gelovky. To jsou, je jich tam 30. Tady můžete vidět, že je jich tam 5 klasických, 7 metalických, 11 glitrových a 7 neonových. Takže je to super, že jsem je dostala. A já jsem včera zkoušela ty barvy a je to strašně hezký a jsem za ně strašně ráda, takže miluju je. Ale ten papír tady nemám, takže vám ho neukážu. Takže my se můžeme vrhnout na další věc. Další jsem dostala tady tenhle deníček, který je strašně super, já vám to hned ukážu, protože tady je takhle jakoby čtverečkovaný, nevím, jestli to úplně vidíte. Jo, vidíte. Sice tak slabě to vidíte, ale pak tady je linkovaný a pak je tady ještě i že prázdný prostě papír, na který si můžete prostě jenom tak kreslit. A je to strašně super a já jsem za to mega ráda. A prostě oh my god. Je strašně hezký. A ten vzor třeba. Takže jdeme na další věc. Takže další jsem tady dostala tady tohohle šlajchkoníka. Nejde moc zaostřit. Ale dostala jsem ho prostě tady. Takže je prostě strašně hezký, je to takový hříbátko. Ještě pro něj nemám jméno, ale... prostě si myslím, že to bude... Je to teda kluk. A je strašně hezký, já vám tady dám někde fotku detailní. A takže tak. Potom jsem dostala ještě druhýho koně, který je mega hezký třeba. Taky je to takový flekatý, akorát tady ten je černý a tady ten je hnědý. Ono to není moc vidět, zase vám tady někdy dám detailní fotku. Ale tohle je teda kobyla a je strašně cool. A jsem ráda, že jsem ji dostala, takže jdeme dál. Další jsem tady dostala v takovýhle obalce. Jsem dostala poukázku na nákup oblečení v hodnotě, nebo co to tam je, jo, v hodnotě 1000 korun. Takže je to strašně super a určitě si za to něco koupím, protože miluju to a podle mě se za to bude dát koupit i nějaký hezký oblečení, takže tady v takový obal jsem to dostala, takže tak. Takže jdeme na další věc. A jsme u poslední věci a tady to je taková hustá a je to prostě největší, takže mám tady šperkovnici a takhle se to vlastně otevře a nezavře, teda neotevře. Vlastně takhle to vypadá. Taky vám sem dám nějakou detailní fotku, protože takhle to úplně nevidíte. A je tady k tomu klíček, ale tak já si to asi nebudu zamykat. No, mám už tady jeden prstýnek, který, že jo, nejde vyndat, takový prstýnek prostě od babičky. A nejlepší na tom je, že tady se to dá jakoby otevřít a tady to má ještě je druhý patro. A to druhý patro už je vlastně jenom takhle.
No, takže je to super a tohle je vlastně všechno, co jsem dostala. Ještě jsem dostala takový bonbon, nebo bonbony, to nejsou úplně bonbony, prostě čokoládu, ale já vlastně ani nevím, kde to mám, takže to nevadí. A takže jsem za všechno strašně ráda. Toto by bylo pro dnešní video všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, můžete zanechat like, odběr a sdílet video. Ale takže se mějte krásně a u dalšího videa zase ahoj!